V tohleto období bývá ve znamení různých druhů problémů, jako například jsou problémy s pohybovým aparátem, infekční onemocnění a pak také velká únava. Co proto udělat, abychom těmto problémům předešli? Především u pohybového aparátu zase využít všeho, co tedy je možné v té přírodní podobě, ať jsou to bylinky, čaje, ať jsou to koupele, prostě a ty bylinky nám mohou v tomto směru velice pomoci. Na infekční problémy je potřeba se zaměřit už jednak i takovou tou životosprávou, přijímáním hodně druhů zeleniny, ovoce a pitný, upravící pitný režim. A zase bylinky, které jsou jednak protibakteriální, protivirové, zvyšující imunitu, nám velice mohou pomoci. Zase je to ta známá lichořežišnice, tinktura z česneku. Dále potom jsou to různé druhy úpravy grepových semínek. Dále potom je to například lékořice. A zase bylinky, které zvyšují imunitu, nám mohou být velice pomocné tím, že ten organismus se lépe prostě všemu, co by přišlo do toho organismu, brání. Imunita je dána také celkovým prostě stavem organismu, ať už nervovou soustavou, pročištěním, ale zase bylinky nám mohou tedy ji upevňovat, zvyšovat a tam jsou tedy nejdůležitější gemoterapeutika. Takovou špičkou v tomto směru je tinktura z pupenů černého rybízu, lesního bezuhroznatého, ořešáku královského, ale také například eleutrokok, který nejenom upravuje duševní pohodu, který zároveň zvyšuje imunitu a má do určité míry i protinádorové působení, je velice účinný. Dále potom tinktura z maralího kořene, která posiluje celkově organismus a zvyšuje také imunitu. A potom také známá echinacea v různé podobě, upravovaná, přijímaná, je velice dobrá, ať už v podobě čajů nebo v podobě tinktur. Takové recepty našich babiček se začínají znovu využívat a to je zelenina, která je silně protibakteriální, protivirová, pročišťující, jako je česnek, cibule. Odedávna se cibule využívá i u dětí prostě takovým způsobem, že šťáva nějakým způsobem vymačkaná z té cibule smísená například s medem je velice účinná právě v té protibakteriální oblasti. Česnek také odedávna byl využívaný u různých kultur zase v boji proti rozšiřování infekčních onemocnění. Takže ono se začínáme tak nějak znovu vracet k těm receptům těch našich předků, protože ti měli také prostě tyhle ty prostředky potřebné k udržení svého zdraví a zdravotního stavu. Potom také zase i v tomto období přes nepříznivé počasí je důležitý pohyb. Pohyb, přirozený pohyb na čerstvém vzduchu. A tento pohyb nám zabezpečí množství kyslíku, který organismus potřebuje k vytvoření té imunity. Také bylinky, které nám pročišťují určité orgány, jsou v této době velice dobré a využívané, ať už pročištění jater, ostropestřec nebo maralý kořen, ať pročištění močových cest, zase vřes, lichořežišnice, pročištění cévního aparátu, ať už třeba kaštany nebo pelargonie a další prostředky. Prostě ten organismus je nutné neustále čistit, regenerovat, zvyšovat imunitu, abychom prostě to zdraví a ten dobrý zdravotní stav udrželi. Zase bych přečetla několik takových odezev od uživatelů prostředků. Chtěli bychom vám s tetou moc poděkovat za sestavení kůry, kterou jste jí doporučila na otoky záněty kolen a kyčelních kloubů.
Teta na tom byla velice špatně, bolelo jí všechno, i ruce, že se nemohla ani opřít do postele, když stávala. V noci nemohla spát, léčila se antibiotiky a nic nezabíralo. Za pár dní, co začala užívat kůru, cítila úlevu v prstech, pak se v noci vzbudila, divila, že už nemá takové bolesti, zatím se cítí velice dobře a její známí se ptají, co jí tak pomohlo. A další taková odezva. Až nyní jsem slyšela o paní z okolí, které jste pomocí bylin vyléčila reumatoidní artritidu původně na kortikoidech. To je tedy zázrak. Jsem kožní lékařka a vím, že reumatoidní artritida se klasickou medicínou vyléčit nedá. No a další takový vyřešený problém. Předem bych vám rád poděkoval za kůru, kterou jste mi sestavila na problémy s bolestmi kolen. Rok trvající bolesti je mi teď 37 let pominulý a o kolenou nevím, což bych ještě před vaší kůrou považoval za zázrak. Takže to je několik odezev na přírodní použití prostředků z bylinek.